Nebýt tebe, tyjo, tak nemám. Tady ty dva steelbooky, tady toto, tamhle Leona, tamhle Slayera, tyjo. A další věci. Kde? Jdeme na to. Mám svůj vlastní Increbon. Mám saveovací data. Co? To jdi do prd... To jdi do co? Znalci Resident Evil 3 Nemesis poznají. Text, který jsem psal přesně v ten den. 28. září. Tady je další verze. Saveování, děkuji. A... Amenhotep. More like Imhotep. Jinak není funkční. Jako co se týče těch klávesnic, jako jestli mi rozumíte. Ale dá se otevírat. Nastražte uši, chat. Nastražte uši, protože je natahovací. Tady je tlačítko, jo? První střet s Nemesisem. Ale taky to má. Lovče, má. S Resident Evil 4 themem. Tak kráska štíl, tam hrál Resident Evil 4. Když je tohle prej. To nechceš slyšet, když se to pustí samo v noci, no to nechceš. Jinak si na té stránce můžete zvolit, jako jaký save room theme tam má hrát, jestli